Vítka, viděli by mě. Dobrá. Normální vlak. Normální. Já natáčím kvůli tomu, že... Máte klub nějaký? Ne, nemáme. Nemáte, já myslím. Já tady dělám modelovou železnici, já nedělám normální. Jo. No. Měl by jet nějaký normální. Tak je natáčím nějak, jakože naposledy fakt se mají padnout v červnu. Jo, tak to. Nasle.
When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too.